Nice. GG. No, 30 k streamu, no. Jako pokusu dost, protože... Prostě... Naučit se to je docela rakovina, ale... No. No. 32, protože... Protože tohle bylo free, to nepočítám. A tohle prostě dostalo před dvěma dny rerate z nějakého důvodu. Že hádám, že to dostane rerate zase zpátky, takže... Takže tak, no. A jakože legit 30 extremu. A 1100.